Okay, takže já vás zdravím u dnešního videa. Dneska se podíváme na hru, kdy poslední hra rozhodla o tom, jestli si v reloadu Victory Cash Cupu, jestli dáme PR nebo ne. A ještě bonus k tomu, tak jsem celou tuhle hru hrál sám, protože moje duo muselo jít pryč. Takže celou tuhle hru jsem musel hrát sám. A takže jdeme na to. A dozvíte se, jestli jsme ty PRka dali nebo ne. OK, takže za chvíli budu padat. Padal jsem teda takhle sem. Je to hra z replay, protože jsem to nenatáčel. Sám jsem měl co dělat, abych to dal. A jinak tuhle hru jsem začínal asi s 216 bodama. A 240 a potřeboval jsem dát 280 bodů solo. Takže solo dua a dát 40 bodů v Reload Cupu vlastně o ty PRka, takže to bylo takový těžší. Ale potřeboval jsem dát třeba takovou top dvojku s třeba 5 kilama nebo něco takového. A takže já vám ukážu. Tady jsem se zatím teda lutil a všechno vypadalo dobře, jo? Všechno jsem měl, jakože fakt všechno good. Akorát padal jsem i sám, ale tady vám to přetočím a uvidíte, co se stane tak trošku. Takže pojďte se na to podívat. Jak vidíte, tak tady někde drone free. Počkejte. Drone full. No to je jedno. Jenom gameplay a uvidíte, co se stane. Takže tamhle už jste mohli vidět možná CPčka, nebo jeho jmenovku minimálně. Jo. Já jsem si ho tady nevšiml, já jsem ho vůbec neviděl. A teď už jsem ho slyšel. A podívejte se, jak to samotný, jak to dopadlo. Tady jsem měl hrozný štěstí. Tady to jsem měl prohrát, jo, jen tak pro info. Ale tohle ještě nebylo tak hrozný, ale ono šlo jeho duo. Takže já jsem takhle ze začátku hnedka fightil 2v1, což když si řeknete ve 2v1, ono to není zase tak hrozný, ale na 240 bodech, když potřebujete dát prostě dobrý place, tak to bylo fakt jako těžký. A tady jsem si teda sám myslel, jako, že už je se mnou konec. A jako naštěstí, měl jsem i štěstí hrozný. Tady jsem dal teda cápkový 100, což tady je škoda, jo, tady jsem ho mohl zabít, zbyly mu asi 3 hápka. A vlastně tady to ještě vypadalo dobře, tady ten neměl loot, obom jsem nechal fakt třeba 3 hápka, jo, takže mi tady duo 100% už jsme vyhráli tenhle fight, si myslím. Akorát, jak vidíte, už se dohealoval jeden z nich, já měl teda hrozný ping, nebo jako neměl jsem ping, ale oni měli asi 0 ping. Takže ty si zase dohealovali. Tady jsem to nějak zkoušel to. No, a teď vám to už nechám. Tady už jsem dostal damage. Nechám to, ať se podíváte sami. Jako tady jsem měl podle mě tak 150 HP. Tady jsem měl štěstí, že jsem ho zabil. Tady jsem měl to a on mě tady kounul. A naštěstí jsem dal takhle 150, OK. Takže tohle byly jako moje první moje 2v1. Jo, takže tohle bylo takový hodně close, bych řekl. Jakože bylo to fakt hustý. Ale naštěstí se mi to nějak podařilo. Já vám to tady přetočím ještě na 1 kill, ale to nic nebylo, to jenom jsem přilít, protože čekal, že tady se nic nestane. Jenom jsem přilít jako člověk bez lootu. Tak jsem ho jakože zabil. Tady jsem se lutil, těžil jsem si matro, prostě ať mám všechno, protože jsem chtěl jsem hrát prostě se všema hápkama, abych měl co největší šanci. OK, takže tady už nebude nic zajímavého, takže já vám už to přetočím na tu víc zajímavou část, já jsem si tady těžil full match, prostě ať mám všechno fakt. Takže tady vám to někde přetočím. Jo, ještě abyste měli nějakou jakože proof, že fakt jako můj teammate nic nedělal. Tak jenom tady vám to takhle přetočím a koukejte třeba, co dělá můj teammate, jo. Sakra, kde jsem?
Počkejte. Tak. Takže, abyste viděli, co dělá třeba můj teammate, tak můj teammate je přesně tohle z toho, jo. Nemá nic, vůbec nic nemá. Jediný co, tak tady vlastně je. A tady ti lidi tak mi dali vlastně třeba 150 HP, nebo 100 crack mi dali třeba, já jsem letěl tady, dal jsem si full boxy. A tak no, takže teď vám už zase ukážu, jak to vypadalo. Tady máte fakt jako, já vám to ještě najdu takhle, když dám tady Kick Santa Fanta a dám gameplay, tak třeba tohle dělal můj teammate celou dobu, jo. Jediný, kde umřel, tak byl takhle ve vodě a umřel na zónu, jo. Takže takhle dopadla, takhle jsem fakt jako hrál. Gameplay, drone free. Tady si dáme zase na mě. A tak. Takže tady už jsem potřeboval jít do zóny. Takže jsem si to tady takhle hezky editnul. Tady jsem, já jsem o něm věděl, jenom jsem prostě potřeboval rotatit přes něj. Tady jsem si teda taky myslel, že možná to umřu. Protože mě tady full shootilo duo. Takže já samozřejmě asi ze 300 železem jsem to měl docela close. Jakože nechybělo málo. OK, takže tady zase budu jenom chillovat v boxu, nic se tady dít nebude, takže já vám to přetočím zase o trošku. Tady takhle sem rovno asi můžu. Tak, abyste viděli všechno to. Takže tady jsem měl už třeba jenom dřevo, jo, je to tak, měl jsem tady už jenom dřevo. A tady už vám to asi nechám takhle celý, ať to vidíte celou tu hru. Zase, že jako tohle byla fakt jedna z mých nejlepších her, co jsem asi fakt odehrál, protože v turnaji na takovýchhle bodech solo můžete se napsat do komentáře, jestli si myslíte, že tady to jakože bylo zasloužený, nebo ne, nebo jakože jestli to byla dobrá hra, takhle spíš. Já jsem tady hrál medkidy, protože jsem potřeboval fakt ty body, takže jsem chtěla outhealovat. A tady jsem měl třeba 8 buildů, jo. Takže tady jsem naštěstí viděl někoho, tak jsem ho zabil, to bylo hrozný štěstí. Dojel jsem se přesto, samozřejmě mec. Nehodil se mi crashpad. Neměl jsem crashpad, takže jsem takhle byl v boxu. Tady se mi teda taky mohlo něco stát, že by mi třeba replacenuli tu kounu. A tady jsem hrál další medkit, protože jsem potřeboval prostě ty body. Potom jsem se podíval na high, protože jsem nevěděl, jestli náhodou mě nekouká high, tak to. Tady to jsem bohužel neeliminoval, nebo nezabil. Tady jsem teda taky mohl umřít. Tady jsem dal kill, ten mi to asi vyhrál. On měl shockwave, což já měl Storm Sickness, takže tady už to bylo fakt close. A tady už jsem měl asi 200 třeba 80 bodů, jo, takže tady už jsem to jako měl, ale nekoukal jsem se, fakt jsem se snažil dát co nejlepší place. A tady už se toho moc zajímavého nestane, no. Jako skončil jsem top 3 s 6 killama solo duo na 240 bodech v Real Cash Cupu. Takže docela, já bych řekl, že docela insane výsledek, jakože tohle se mi nikdy nestalo a tady jsem vlastně už umřel. OK, takže tohle by byla vlastně celá moje takováhle hra. Já bych byl moc rád za like, komentář, co si o téhle hře myslíte, odběr a tak, takže děkuju moc a čus.